Strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Odhadněte, zda je na obrázku narýsován pravý úhel. Odhadněte. Hm? Podle čeho já mám odhadnout pravý úhel? Ah, čili já vím, že ve čtverci nebo v obdelníku sousední strany svírají pravý úhel. Takže tohle to. No, to je. Náčrt jenom obdélníku, a tady jsem si vyznačil ty pravé úhly, čili já to podle toho budu odhadovat, co je přibližně podobné, který úhel nějakému tomu úhlu z obdélníku. Tak a to vidím, že by mohl být pouze tenhle. Ten ne, ten taky ne, a ten taky ne. Řešení. Hm? mám to dobře, ale tohle to bych chtělo ještě více procvičit, tak se podívám do interaktivního cvičení. Tady mám úhel, ten vypadá, že je pravý, takže ano. Holčička vyšla, mám to správně. Tak, ne, to není pravý úhel. To také není pravý úhel. Tohle také není pravý úhel. No, tohle to pravý úhel je. Tohle, co myslíte? Hm? Ne, dobře, tak mi řeďte, ano nebo ne. Ne, tohle? Ne, ano, jo, jo, už jsem to přeslech. Bezvadný, takže toto byly pravé úhly, toto úhly, které pravé nejsou. Takže já jsem se tady procvičil v odhadování pravého úhle.